Tweak. OK, takže co se bude dít? Ale teď se bude dít to, že se budou rozjíždět bars, no. Tak začni. Takže uvidíme, jaká bude kvalita celý tohle procesu, protože tady jeden trošku netradiční způsob. Budou to trošku bojové podmínky. Vzhledem k tomu, že to chcete slyšet a všichni tady chceme slyšet, tak jsme se rozhodli, že i za snížené kvality vám to zprostředkujeme. Přesně tak, uděláme to následovně. Uděláme to tak, že tady teďka zatípneme Instra v pozadí. Yeah. Přesně takhle. Zadarmo promo. Teďka raz. Teďka se tady trošku vytáhneme bedny. Pustíme Instro. Raz. A myslím si, že možná trošku celý track bude na EP. Yeah. 3 dny, 10 modelů, chtěl bys jako já, tak to bys skončil v pamatu. Mám doma se na hromadu a to si kurva pamatuj, man. Nemáme žádnou slámu tu, jedu po malu káru, vybírám place. V ruce nemám žádný case, pičo žeru lace. Nekopíruju vás, nejedu copy paste. Jedu zen ace, poker face, level extra based. Falas mi říkaj hele bro, vždyť seš v rapu jak v basketu LeBron. Udáváš vektor, mrdáš bitches backdoor a oni pak stahujou tvou music na svůj laptop 808. Moje technika silná jak Hector. Nejsem někdy v píči, pořád stoupám vejš o kilometry. Za tu dobu víc to ani nešlo, jsem připravený udělat tu kurva co největší zlo, bitch. Yeah. Celý track bude na EP, bohužel. Yeah.